Čau lidi, takže já vás zdravím u prvního videa ze série, co bude Counter-Strike 1.6 neboli Retardi. A dneska tady mám prvního hosta, který bude častěji z těchto vlastně sérii. A to je kámoš z Chebu, neboli pomočené kluk. Ořeknu ti stehno. Nice. Tak tě vítám teda v tomto prvním díle a můžeš se teda rozjet. Známka, jsem lepší než on. A Přesně, vole. to se včera byl lepší a předevčírem to bylo, tedy bych řekl trochu opačně. No to je ono. To prvním, hele. Čumna, do prdele! Předem se video omlouvám, že toto bude docela vulgární epizoda. Vulgární z toho důvodu, že já jsem prostě píčus. Hele, hlavička, jo! Ještě pro info, jsem fakt zprostý hovado. Ježiši, to je kokot. Prostý hovor, který znám už 4 roky. No. Nechutné 4 roky. Ježiši. A? Nemáš zmrde na gulášek. Kde tě máme? Udělám si z tebe drzím k tomu stehín pokrutí. Tady je špína! Kurva! Ježiši. A Tak. dostal Na tady jsem. tu mapu budu ovládat s tím vipem jako do prdele. Jako včera si chtěl říct, víš? Jako včera. Ale ty kurvy! Čum, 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 čum. Ty vole na... Vole, jak můžu čumět, vole, ještě tebe nevidím. Ty ne. Já trpím samomluvou. Ty vole! Kurva. Čum, čum, čum. Jo, je po něm. To je jeden píč, to byla jedna piča. Přibližně asi vím, kde seš. Je druhá piča. Vážně. A na kakánu asi hodně ztratí. A, nice! Tak ne. Já tě vycítím. Ne. To smíš, jo? Kde jsi? To jsi zabil ty? Kde jsem, ty vole? Já jsem spodem. Aha. Já tady mám brutální přestřelku mezi... No. Tak je to kreten! Ty vole, ty špína. Je po mně. Koukám, že už teď ještě nezvládáš. A to se dostanu dřív nebo později. Kdyby se někdo skočil. Dva. A? To je hlavička zelíčka. Je, 50 up. Ah, Měl jsem tě na mužstel, mi tě vyžral. Žijde nestřílej, jo, má vypojo. Že pan má vypojo. No, ty vole. Kdo pak? Nejdu ti Ne. to. Kdo? Že to je můj. Kurva, neblokuj. Ježiši, to je taková... Ty kurzdíra. A? Svině. Já teď už. A to, jak často budem tohoto dlouho natáčet? Kdybych to viděl, tak dvakrát do týdne, jednou. Jestli to bude dovolovat počasí a moje nálada. Tvoje nervy. Víš, že moje nervy mají docela blahodárný účinek na počasí. No, právě. No. Dělá čum čum. To píp, píp, píp. Čum. Kde jsi? U vás na spamu. Ježiši. Já ti kadím.
Ale důchod to Kauflandu, si pro něj. Ne. Je můj. Další, je můj. Já. Kur. Ještě že mě vyžrou. Já si tě jednou já si tě zapíšu na svůj krásný fráček. Fanatic Little to jako pičus, ne? Ale co je to tam ti dal, vidíte? Jako trefím! Kur! Já se snažím nevolit prostě. Do pí! Ne, to mám... Jsem příliš klidný, abych mohl zase prostě, že? Zkusíme mluvit na chvíli. No je nejsprostší video měl kanálu tohleto. Jo? Ježiši. Ty krátane. Co to zbyl ty? Vidíš? Tomu tě nakrutí jste... Jsem šel na zoom. Tak to nedělej, když to neumíš, jsem lepší než... Jaj, jak ta chýnka. Do... Stají ti mě uplácal, ty vole. Ty vole. Je tady někde... Někde musí být, to je úplně debilní moc tohleto. A víš, že to je debilní mapa tohle? Někdo mi dupe záde. Tak ono to jako, ježiši, vypaře. Vykuř díry. Čum. Podstal mě player? No, tady, jo, jo. No, zmrde. Tak jsem ti. Čum. Říkáš čum, až nevím, kde seš, ty jo. To se nevšímej. Kde seš? Kde seš? Dejdu si pro tebe. Tam kde ty ne. Ty Monika tu je. Monika? Ježiši. Ten player už mě začíná srát. Kde seš? U vás na spomu. I coming for you. No ale on mi ti padal přes ten číšu, ty jo. I am coming for you. Coming to rape your ass. Vůbec se něco tam leš. Že si to pro tebe znásilní si tvůj ano. Nauč se anglicky, vole. Ježiši, co to? Ježiši. Co děláš pravda, že máš tady to stříkátko. Ježiši. Stříkátko, asi jim tě stříkátko vždycky. Ani hovno. Já jsem nejlepší, mě nemůžeš sejmout. Vidíš to? Nějaký mistr Aaron. Ježiši, nějaký kreten s tím střelil s těmi baratkama, jo? Se mu jen tak nepodaří. Tak to je takinky. Vidíš to, už je tady nějaký fanatik. Z fanatiků. Oh, taková hlavička. Vidíš to, jak jsem dobrý. Ježiš. A vidíš to, jak to jde. Špíňáčku. Tarase. Kurva, musí být vychovaný jako já. Tak, aspoň jsem tak sprsté, jak ty. No a co do prdele? Ježiši, do prdele. To jsi nebyl ty. Já nemluvu na tebe teda, jo? Tak... Ježiši, oni tady, to jsou svině s těma vipama. To chtěl jenom mop. Močí si do kalhot asi, ne? Na zápeček, jo. Oh, vypař! Tak ne. Kde pak si? Jo. Lachta. Jo. Jo, ten je ještě větší levák než já tenhle ten. Ale... Remember that. Já hraju CSGO na levou stranu. No. Záda zmrde. Já to hraju uprostřed. Hezky to chci taky. To jen pro VIP. Vlastně. Tak to jsme mají prostě konečníku, přiznej se. No. Ježiši! Getrek? Ani hovna.
A... Ježiši, ty kreténe. Ty zasranej kreténe. Taková hlávka. Tak pojď ty hlávku. Zomry v pekle. Sviáš to mě. Počkej, se kterou výbavy směři? Ty mě nedáš. Já jsem si to nezastavitelný. Ty jsi zabil už konečně plná jen. Urni, idiote. Co tady vedle je postavě čumí, ty vole. Šiši. Jo, a kde seš? Aby se rád. Oh, Ježiši Kriste. A nejčo... Habitat. Ne, ty mě reagovat nebudeš. Aby bylo jasné, jo? Čumí, tady byl jeden za boxíkem. Nebo ne? Tak, Ježiši, ty jsi takovej... Co? Jsi pro tebe, já tě vycítím. Keep calm and love honey badgers. No, jo, hello. Je... Jsi říkal, tenhle ten díl je tak půlhodinovej, ale... To bude natáčet díl až půlhodině, jasná hodinu. Spíšo, můj čas je drahocenej. Už teď to máš 20 minut? To... Hovno, to bude 5 minut, ne? 20, no. Jsme začali, ale jsme volali 10 minut a začali jsme, už máš 30. No, tak ale... To je nečekaný, ty vole. Já jsem měl ani malý holčiček, budeme se počkat. Tu, špína! Do prdele. Jo, to je nějaký lagor. Ale ty vole víš, že je docela otravný s tebou hrát 1.6. Kdyby, je to stejně, jako sice, je to stejně stará hra, jo, jako já, jo, ale tak... CSGO to je jaký dobrý, si to můžeš koupit ty. Ty si to můžeš koupit a natočit něco z CSGO. Já jsem aspoň lepší než ty. Či debu CSGO. Taková sračka. Ten moderní kurva drát. Ale ty jsi moderní. No já vím, já jsem nejlepší. Jsem nejlepší, protože jsem moderní. Jo, karma. Ty vole, kolik máš hráčků? 42. Málo. Se k tobě. Blížím se k tobě. Já jsem tady půl hodiny na někoho nená... A? Do pr... Jsem mu na hlavu. Včera to šlo líp. Ty vole, to šlo jak na másníčku. Až se mi z toho roztykly mé máslové kotníčky. Špí... Já se fakt nedostanu k fragu. A? Tak ne. To je náš. Ty vole. I want a frag. Ale komediant tady je. Komediant. No ještě to není fitness trenér. Jak by ho... A už je píše. A... Ježiši, tak kde jsou? Tak kde seš? No... Já nevím, všude a zároveň nikde. Všechno znáš. Já si říká, že tohle je mapa na vy... Nic co. No tak ono tady to je jako do, mapa pro vypavy. Jak je do... Jak je dlouhá. Tak jak nemáš výpověď. Ježiši ty... Ty infantilní kreténe, jdu si pro tebe. Jdu si pro tebe. Get wrecked, tohle. Počkej, jsi mě zabil. Pojď knife. Knife ti říkám. Mě hitli, jo, já to drbu. Ježiši. Velká konfigurace špína. Jsem jako Tilly Bank? Ty to dál, jo. Ježiši. Ale čum jak někomu... Počkej, já jsem za těma boxíkama, nech mě bejt. Nech mě bejt. Já mám tady dva. Já ti za... Ježiš. Kurva. Spadl. A třetí mě dostal? Tak jako ty vole, nedím se, že jsi takový opičí čurák. Takže já opičí. Jsi opičí čurák.
kurva na šermy. Fragy zadarmo. Debile, nestřílej po mně. Aha. Já nebyl. Co jsem na hlavně na tebe? Ne, na mě mluvíš pořád. Pane bože, Fenimore ozetru, ježiš, to je za jméno. Kde seš? Kurva. Ten ručníček hezky voní. Jsi s ním udělal, jsi s ním tak udělal, prdeli. Ne vole, teď to vedle mě na topení. Cítíš, vaníš? Tady panec, aaa! Ty nadáváš. To je jako, hele špína, špína! To je... Jdu prdel, špína. Nedám, nedám tady střílí, nedám. Peter tu je. Peter? Nic? Peter? Nic, jo. Já tady fakt na nikoho nenarazím už, to si děláš hlad prdel. No, no, no. Teď mě sem běž a já tě sejmu, hajzle. Ne? Když si debil nejde tak za stejínkem, stejínko si jde pro smrt. Cože? Stejínko? Jo, když je steak, může být i stehno. Já jak nepobírám vůbec, teď. Máš jedno, já taky ne. Jsem se do toho nějakom zažral. Tak to nedělej. Ta hra by ti asi nechutnala. Ne, ne, hele, hele, hele. Jsem spokojený, mám fráček po 100 letech. Ty vole! Jo, ty vole. Padni na kolena. Modli se, abys nezemřel. Padni na to, než? Když jim to musí bolet, no tak kudy. Následu odpuštěte. Tak mě nepokoušej, nebo to zkusím. No. Tak hraju samý lomy, jak to dá. No, hlavně ty. Ježiši, tady ty vole, já tady vlastně nikoho nenarazím, koho bych mohl. Ty byle bloku, než mě. Tady padá jak to, co se říká? Cože? Tvá hlavička. Ten mě šrába, když jde. Pane Kunden, řekl bych, že jsem lepší. Ale... Nemáš... Cože? Komu jste tady prohrál... Komu jste tady propočechal záda? Tomu... Zkusím pro tebe. Mr. GS. Ježiši, geniovi, jo? Ty no. Vole. A ne, ne, jestli to byl Michal nebo Geň? No, za chvíli pustím páru nad hrncem, nebo spíš nad podkrem. Dostal jsem pomočený žabí stehno. Já jsem žabí, debile! Přijel ty slova stejný. Žába. Krůta. Žába. Krůta. Jsou ta slova podobná. Já myslím, že ne. Já ti to říkám, prostě maso jako maso. No. Dá se to žrát oboje, tak je to jedno, ne? A třeba když vidíš, vole, hovno jako hovno, někdo tam vysere úplnou, tak u tou sračku někdo úplný někdo ty úplnou kládu, víš co? Ty jsi taky řekl hovno jako hovno. Ne, je sračka pole, no! Taky hovno jako hovno? Ježiši Krista. Ježiši! Ty jsi levý? Budu vyznávat islám za chvíli. Já myslím, že už ho vyznáváš. Allahu Akbar. Jo, za Allaha na ně. No, hlavně, že hraju za Tčka, to je trefný. No, ale vole. To se ani nechtěl, ani to je ulítlo. Ježi, to, co, čím to po mě střílel? To byl nádherný no zoom, vole!
Byl jsem pochcán. Uvni, vole. Ježiši Krista. Já když někoho chci zabít, tak mi ho vyžeru ty kraténi. Musíš být rychlejší než oni. Bavím si, tak ani marshmallow do zadku. Znáš to, ne marshmallow, to píkají v amerických filmech, ty bombo, o. To nebyla moje šiška. No zoom. No zoom. Tak ne. Ne. Finger in anus. No, teď jsem zrovna na tebe chtěl skočit. Princess Kenny. Až tak, princesna, jo? Princesna Kenny. Já si jmenuje princesna Kenny. Já si šel incest Kenny, jo. Až tak. Oh my god, to fucking hell shit. Máš velký problém. Hele, znám jednoho týpka. Je to doktor, je v Bohnicí. Chceš kontakt? Hlasování o mapu. To bude tučňoučká mapička. Tak se dáme. A byla jedna piča. Byla druhá piča. Dvě třetí. 2, 1. It's time to aim. Už jsteš, jo? A co chceš? Já jsem dal nuke. Jsi s tím nukem pořád. Já víš, jak je to dobrá mapa na tady Harding. No, kempit v hangáru. Epikovsky tam někdo je. No, kempy. Ten nuke, yes! Jsi hotový? Ještě ne, ještě mi dobře pár pohybů. A pozvolíme pohyby to předu a dozadu. Se vyrovní tatarka. Elmans, pro rodinu to nejlepší. Důchodce. Mě pochcel. Jo, taky to jsem v pondělí jel autobusem, vole, do školy. Ty vole, to jsi nezažil, seděl jsem před důchodcema. Ty vole, div, že jim to hovno neteklo z těch, vole, jak se to nadává z nohavit. Zlegí. Takovej smrad, ty vole. Tady zkuchčíš mrtvolu, pak s ní máš i pohlavnosti. Cože? Oh! Hahaha. Ježiši, kdo mě tady najfuje? A, jeli do Teska? Slyšíš, vole? Co? Co mám slyšet, kur... Pá. Říkám, já jdu Teska pro rohlíky. Jdeš pro Teska pro rohlíky? Na rohlíky? No. Do Teska pro rohlíky? No. Tam jdeš dělat. Teda co tam, co tam chceš dělat, teda? Ty vole, ty důchodci, ne? Jo, ty vole, ale ty vole. Víš, to vždycky nejlepší. Jak se vždycky hrbou u poslední trničku, ty vole, tam posledu. Ty vole, to jsou fajty, ty vole, k MMA. John Cena! Ještě lepší. Ale skripl štafle mi. Vyskripl štafle můj výraz pro berle, ano. Protože já jsem z Malé Výsky, kde se všichni známe, ale... Já jsem TTčka! No, ne, jsme se spolu, vole. Nepíchej do mě. Jak si to na večer? A víš, že mě bolí. Záda. Víš, jako já takovýhle pervert vlastně jako ne, to dělám, jo, zrovna jako, abych si tu našel nějakou hezkou dívku, jako, já nevím, jestli tu máš nějakýho chlapce speciálního, tak jako schutí do toho, já ti v tom nebráním, že jo, ale tak je to tvoje volba, jako, jak ty máš jakože, prvěle. Myslím, že jsem proti CPčku. Ježiši! Tak vidíš, že tam střílej, vole, ty si tam tak jdeš. Ty debile, ty jsi mi ho vyžral. Tak se snáš. Jsi mi ho spapal k snídani, španělskýho ptáčka. Já myslím, že africký, jo. Ježiši, už je na to si zatíženej. Já ti normálně k narození nám objednám somalce. Mí co spíš svoukneš jeho penis. Tak se aspoň dva.
Až tak? Ježiši, jsi piča! Ne, on jenom zabil. Naběhnu a voláš mámu AK, ježiši, kde jste, to je nějaký. A, kde jsem pochcán. Tak ty máš atvar, kde se močí na lidi, ne? Ah, nice, nice, ah! Ježiši, pak ty máš, že jsem píča. Jestli uvidí můj katr. Jak to, že uvidí? Venek. Vidím tam dvě špíny. Jedna je mrtvá, druhá taky. Kdyby jenom dvě. Jo. To máš jako, že stavební dělníci dávají na dům plakáty Justina Biebera. To prochází kolem jdoucí. Ale chlapi, proč tam dáte zrovna tady ty plakáty? No což, chceme zateplit barák. Někdo zabil! Teď zabiju já jeho. Ježiš, ty debil! Jsi debil? Ty vole. Tak... Ne. No? Já to nemám na to. Ty debil! Tak... No. To je nás tolik u rampy, jo? Ano. Jsme... No, pozor, nahoře jeden. Počechám mu kulič. Angus? Angus, to se tak může jmenovat. Nějaký třeba chlapecké prdelky. Ježiš, on tam skočí, ty vole. Kamikaze! Debile! Tak jsem ti to. Ježiši, to je takovej. Půjdu na mobil na tebe. Ale! Vepříček na porážku. Debile, jsi šmrtnej, co? Já ne. Ne, ty ne. Říkám, já tam jen samomluvil někdy. Protože jsem někdy dlouhé dny osamocen. A stačí mi k tomu pouze pravačka. Těm samotným chvílím. Cože? Tam čel. Trapný jméno. Nejvíkla. Dominika. Jak se jmenuje na tvoje? A teďko bez pravidla pracuju na jedný fakt luxusní pracině. Jo. Jo. Ty vole. Ale slyšel jsem, že tady ti dali za kus rohlíku. No, tady mám štrudlu. Jo, to jsem ti přece volal v Silvestru, vyprávěl jsem byl namrdaný, že ten. Jak se tomu nadává? Jack Daniels Tennessee Fair chutnal jako štrudlu. Tak. Já jsem ti to vyprávěl. Jo. Kdy ty jsi nebyl namrdaný? To já právě že nevím. Na Silvestru jsem natáčel, když jsem věděl, že tam jsem. No. Když jsi natáčel video, nic nám o tom neřekl, vole. Tak jak si to představuješ? Tak nás stalkovat. Aspoň jste slavný. Já budu ještě slavnější. Tak po mé... Ježiši, on mě zabil. Fortezou nahoru, parchaníky. Já jim počechám. S mojí M4. Hele. Ten kreten s Galilem už někde docela jakože solidně sere. Tak si dám famase. Tam musí tajnou zbraně. To by mě taky nemuseli zabít. Well. Jestli ten Borvil uslyšíš, co já tady nadělám, to určitě nepřeslechneš. Co jsi nadělal? Za chviličku. Tady rozputám peklo na zemi, Rambo style. Budu asi jediný, kdo tady tu gunu bude mít, jo, tak jako když tak, až uvidím špínu. Mě tak laguje. Z toho nábojů čirý úžasnosti. Mám 10 FPS. Tu požebříčku.
Ježíš, on je tady úplně narvaný v tom? To jsi ty? Počkej mě. Já tady mám trochu prátečku z prasečáčka. Jo, dal jsem si kill. Nádhera. Jeden ti dá žebřík. Ale. Až tam doběhnu, tak mi ho vyžerou. Posmačím se. McDonald. A? Svině. Čum čum čum, kde? A, je po tobě to, sračko. Já mu ukážu. Takže se těma pozabijím najednou. Dáš těch pět tady do rány. Mé pomo... Ježiši. On ví, že tu jsem. Ježiši, to je špína. Teď jsem tě zachránil prdel. No. Ale jako za odměnu tý jako nedám, jo? To se jako nemysli. Ježiš, ty, co ty máš ten... Ježiš, on má zase ten krám. No. To. No. Ty, Vipo. Jak? Protože. Ježiš, tak jsem ho hezky ustřílel. Ne, na skále máš Vipo. To je jedno, teď jsem si mu jednou na žebříku. A oh, druhýho na žebříku, víš, jak jsem dobrý. Jo. Jsi nejlepší, jo. Jo, I'm the best. Tak pojď, pome, pojďte někdo na žebříček. Ježiši, jo. Jo. Ježiši. Budová kuchyni. Nevím. A ty si uvědomil, že žije v Matrixu. Hm. Že nežiješ v Termixu. Víš o tom. Nežije v Matrixu. Millerovi na tripu. To je dobrý film, ne? No. To už nemluvil o tom filmu. No vidíš, tak to jde. Jsem nad tebou. Hm. Už ne. Aaaa. Byla tam prachínka. Zeskoukala ten film? Na kerej? A jak jsem ti posílal? Ty jsi mi nějaký posílal? Ty vole, jak se to jmenovalo? Je to smoke něco, jo? No, smoke in... Smoke in up? Dvě? Nevím vůbec. To je film z roku 78. 78, já no. Si to koukat nebudu. Ale to je zabitej, to je ještě lepší, za hůj ho uvidím a tak půjde. To je prožidovská aktivita. No, vrtáte koukám. Ježiši. Se píšu o tebe kroniku o polském židovství. Ještě musíš udělat tu hvězdu. Tu jsem si kreslil o němčině, když jsem se nudil. Ale... A první den jsme probírali pozdravy. Já jsem navrhnul jeden pozdrav. A určitě mi dal návrh na Dudku. Jsem napsal Allah Akbar. Ne, Sig Heil. Jako, já nácek nejsem, ale tak jako, je to německý pozdrav? Je to německy? Pověz. Ano, je? Tak vidíš. Já nevím, ale jsem Němec. Nebože. Víš ty vůbec něco? Jo. No. Jaký i se píše ve slově Shakespeara? Asi někdy. No, to píše z Hakespeare. Debile! Kole! Vidíte, já. Dámy a pánové, jsem i chytřejší než on. Nemůžu na to říct, že ty jsi študovaný. Dámy a pánové, jsem chytřejší než on, a to jsem i mladší než on. Já myslím, že jsi malý pí, malý pílo. Stehno. Víš, jaký mám nick, nezapomeň na to. Stehínko. No, taky vidím, že jsi pořád pode mnou. No, to je jenom optický klam. To se ti jenom zdá. Někdo tě píše na Steamu. Ne.
Slyšel jsem zvuk Steamu. Tak máš slyšiny, to je televize. Počkej, no, hele, koukne se. Nedávaj v televizi reklamu na Steam. Ne. Proč ty tady teďko stojíš? Já, no, stojím a... Pícháš. No, je to možný. Taková hlávka! Ani nechápal. To... OK, já taky nechápal. Ale kachnička. To je mašinka. Hej, jo, po mně žijáci. Aha. Ale taky. Já musím za chvíličku končit. No. Cože? Fakt jo. Musím ještě udělat nějaké věci. Důležitý. Prdel se ho prdel se nedělám. Je mi to jasný. Ne, to si myslíš, jo. Přesně, co musíš udělat. Ty... Hovado. Pozvat svoji mladou na něco, jo. Na kopečkovou zmrzlinu. Za kopečky jeden kornoutek. Kornout! Jo. To jsem teda jako tenhle divový sledovanost. Dám tomu ještě tak 2-3 fragy a půjdu do věčných lovišť. Jestli si vůbec ty 2 fragy dám. Takže, to byl jeden frag. Tak počkej, já pomalu vypnu zvuky. Aby tě slyšeli. Tak. A nyní můžete vidět stehno v jeho přirozeném prostředí s AKčkem. S kachnou. Tak jak budeš jak se budeš rozloučit, se tu zvuky. Jo. Jsem nature habitat. Když oni tam jsou 3, ne? Špíny. Hele, jeden běžel na žebříček. Tu po něm. Já tam nejsem. Já vím, říkám, jako se já povídám pro sebe. Ale toho si vůbec nevšímej. Tak jo? Můžu? Můžeš, jsem připravený. Tak jo lidi, jestli se vám tohleto video s mým hováckým komentářem líbilo, zanechte na tady tom kanále toho Buzíka like, komentář, odběr. Jestli se vám tady to líbilo, video líbilo, no tak... Napište do komentářů, jestli chcete další se mnou, jakože budete chtít, já vím, jsem nejlepší. No, tak zatím čus, no. takže, jak říkal teda, pokud se mi líbilo, zanechte like, koment, popřípadě odběr. A určitě se uvidíme ještě u dalšího dílu tady s pomočeným stehnem nějakým. Krutým. Krutým stehnem, pomočeným. A... Myslím se, to já s vámi u dalšího dílu, to je zatím čus lidi. Čus lidi.